Do piče, tá moja babeta skurvená. Benzín mi došel, kurva. Vysrať sa na to. Hej, co do piči? Hej, ja som sa lek ako svine, hej, normálne mi to boklo pod prdeli. To bys nevěřil, hej, peťáci mi ukradli všechny lisiny do piče, slunce svítí jako kráva a já nesem ani zpětovaný, ani na pivo nemám, vole, to je v piči, lisiny v piči, nečum, vole, servis. No jo, ale já scháním nějaký skero. Cože, skero, bože, tak mladé a tak blbé, asi kurva, ty vole. No nemůžete mi ukázat nějakého díloše tady. Ale vole, pojď za mnou, jestli chceš nějakého díloše tady ke tři prdele. A jestli nechceš, tak jdi do kundy, hej. Jeden babeto, kurva, vole, piča, zbraná, mrdá, vole.